Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Tématem digitálního učebního materiálu JS13 je Paříž, první část. Paříž je hlavním a největším městem Francie, významného evropského státu s velkými historickými kořeny. Známým místním klišé je pořekadlo umění žít. Francouzi vypijí 60 litrů vína průměrně na osobu ročně, ovšem přísným požadavkem je jeho kvalita. Rozloha Francie je 7x větší než České republiky, obyvatel je zde 6x více. Země se dělí do 22 regionů, 96 departmentů a 9 závislých území. Paříž je právě správním centrem regionu Île-de-France a zároveň je také departmentem. Prezentaci záměrně začínáme pohledem na červencový sloup. Je to pamětní sloup na náměstí Place de la Bastille. Upomíná na červencovou revoluci v roce 1830, která svrhla Karla X. A přivedla konstituční monarchii. Vybudování památníku v místě bylo příčinou mnoha debat, zvláště když zde byla Bastila, která padla. Samotný sloup byl vybudován v roce 1839 až 40 a byl inspirován Trajanovým sloupem v Římě. Má výšku 46,3 metrů, je z bílého mramoru a najdeme zde jména obětí revoluce a sochu Ducha svobody. Nápis, který zde najdeme, charakterizuje úctu všem padlým vojákům, kteří bojovali za svobodu Francie. Nápis říká: pro slávu francouzských občanů, kteří se ozbrojili a bojovali za obranu občanských svobod. Současný vzhled vychází z druhého císařství. Zástavby bulváru, stejně vysoké domy s novoklasicistní fasádou, francouzskými a okny a balkóny, to je typická Paříž. Nejideálnější způsob, jak se pohybovat po Paříži, je metrem. Stačí si zakoupit 24-hodinový lístek, který vás nevyjde příliš draho a můžete využívat 14 linek největšího, nejstaršího a nejvytíženějšího metra, které v Evropě máme. Síť má 213 kilometrů, 300 tras, pohybuje se rychlostí s průměrem 35 km v hodině a zastávky jsou od sebe vzdaleny průměrně 0,5 km. Denně je převezeno 4,5 milionu cestujících a páteřní síť zasahuje i do sousedních předměstí. V případě, že nenajdete tramvajovou zastávku, tak můžete využít rozsáhlé sítě autobusové dopravy. Tramvaje zde nepotkáte, maximálně na předměstí a nebo jako raritu. V dnešní době je v provozu asi 10 000 vozidel. V centru je 65 linek, největší autobusová společnost provozuje 350 linek, obslouží necelých 4 000 km s 12 000 zastávkami a přepraví běžně 3,5 milionu cestujících denně. Pro Francii, a tedy i Paříž, je typická hustá síť průplavů a kanálů, tradice sahá až do středověku. Například pomocí tohoto systému bylo možné propojit Severní a Středozemní moře. Dnes je význam především pro turistiku, ovšem v minulosti to byl obchod. Stačí, když si uvědomíme, že vnitrozemských plavebních cest má Francie přes 8,5 tisíc kilometrů. Řeka, která rozděluje Paříž na nesourodé části, a to na severní část, pravý břeh, a jižní část, levý břeh, se nazývá Séna. Vždy významně ovlivňovala život města, hrála velkou roli při dopravě zboží a v 19. století jako síť kanálů.
V Paříži má asi 13 kilometrů, hloubka se pohybuje mezi 3,4 až 5,7 metrů a šířka je od 30 metrů až do 200 metrů. Píchou francouzské dopravy je i železniční síť, a to především díky Eurotunelu, který spojuje Francii a Velkou Británii, ale také díky vlakům TGV, které dosahují běžně rychlosti 300 km v hodině. Do Paříže byla síť přivedena v roce 1837 a najdeme zde dnes 6 velkých nádraží, jako je Gare de Lyon či Gare d'Austerlitz. Tato nádraží plní i funkci příměstských železnic. To znamená, že se můžete z nádraží dostat do vzdálenosti 50 km od města a do části, kterou známe jako Île-de-France. Zatímco sledujete jeden z mnoha nádherných francouzských parků, které byly běžně stavěny u paláců, řekněme si další informace o Paříži. V roce 2008 zde žilo 2,2 milionu obyvatel, ale v aglomeraci to bylo 10,3 milionů. Paříž je přirozeným centrem pařížské aglomerace, což je hospodářsky nejaktivnější oblast země. Sídlí zde velké množství francouzských společností, jsou zde kanceláře mezinárodních firem, ředitelství nadnárodních agentur. Paříž je významným kulturním, obchodním i politickým centrem Francie. Samotný název je odvozen od galského kmene Parisiu, což může pocházet ze slova parios, kotel, ovšem některé zdroje uvádějí, že se jedná o slovo parisio, řemeslníci. Paříž získala i slangové označení paname, ve francouzštině je třeba Paříž mužského rodu. Paříž se stává hlavním městem Franské říše již v roce 508 a zanedlouho poté je zde budována katedrála svatého Štěpána v místě, kde je dnes Notre Dame. Nejslavnějším rodem, za kterého i Paříž získá věhlas, je rod Kapetovců. V 11. století významně roste město na pravém břehu a během 12. a 13. století díky vysušování močálů může docházet k dalšímu růstu, dláždění cest, buduje se pevnost Louvre, katedrály a propojují se významné budovy vzdělání v Univerzitu Sorbona. Velký významný rok pro Francouze je 1789, protože byla dobyta Bastila. V 19. století dochází k dalšímu rozmachu. Je zde světová výstava, díky které se buduje Eiffelova věž. Přichází nádherný prvek v architektuře secese. Obecně je toto období nazýváno jako krásné období Paříže. 60. léta 20. století jsou zase známá jako moderní architektura, která se mohla využít při stavbě La Défense. Při pohledu na mešitu v Paříži si také uveďme, že 94% obyvatel jsou Francouzi a nejvíce cizinců jsou Marokánci, Alžířané a Portugalci. Právě proto pohled na mešitu. 81% Francouzů jsou katolíci, ale najdeme zde 3 miliony muslimů, 1 milion protestantů a asi 700 tisíc židů. Regionálně je rozšířená řeč Basků, Bretonců, Alsasanů, Vlámů, Korzičanů, ovšem úředním jazykem je francouzština. Paříž je také známá tím, že zde najdete velké množství nádherných gotických církevních staveb. Příkladem je kostel mučedníků svatého Žerve a svatého Proté. Výstavba kostela probíhala v 15. až 17. století na základech nejstaršího kostela na pravém břehu Seiny. Bazilika se zde dokládá již ve 4. století.
V roce 1918 zde během mše dopadla střela, která zabila 88 osob. Tento příběh je popsán v díle Rolanda Petra Lucie. Od roku 1975 je stavba svěřena Jeruzalémskému bratrstvu. Původně se jednalo o čistě gotickou stavbu, ovšem fasáda byla v roce 1621 přepracována ve francouzském klasicismu. Najdeme zde tři druhy sloupů, dorské sloupový a jonské s korinským. Nádhernou, honosnou stavbou s množstvím soch je Hôtel de Ville de Paris, což je oficiální název radniční budovy, jednoduše řečeno pařížská radnice. Sídlo pařížské správy je zde od roku 1357 a budova se nachází na pravém břehu Seiny ve čtvrtém pařížském obvodu. Je to také místo mnoha povstání, revolucí, bojů. Příkladem je boj pařížské komuny, která i radnici zapálila, bohužel s městským archivem. Samotný dům získal pro Paříž Etienne Marcel. Budova pak sloužila nejen jako správní část Paříže, ale i jako městská tržnice. V 16. století byla přebudována v renesanční palác a další rozšíření zažila v 19. století, včetně obnovy toho, co bylo zničeno během požáru. Střediskem zájmu turistického a cizineckého ruchu Francie je Paříž. Je to evropská kulturní metropole s nesčetnými pozoruhodnostmi, jako je Versailles, Louvre, Notre Dame, Eiffelova věž, Champs-Élysées a řada dalších výjimečných budov, ulic, parků, paláců. Pokud se chcete o některých budovách a místech dozvědět více, můžete se podívat na druhý díl povídání o Paříži.